doufám, že všichni budeme odpočítávat a já bych to teda odstartovala. Tak já doufám, že všichni u těch strojů, kteří spouští ohňostroj, jsou připraveni, protože společně s celým Masarykovým náměstím, protože neříkám zvláště Ostravany, protože věřím, že takové krásné Vánoce nebo vánoční tržiště nemá každé náměstí a každé město a městečko. Takže já myslím, že je tady spousta i přespolních, kteří si přišli právě za tou vánoční náladou sem k nám do centra města. Takže přátelé, krásné vánoční atmosféry. A můžeme začít odpočítávat. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ohňostroj!
že krásný ohňostroj předvečer svatého Mikuláše. Já myslím, že jemu jsme udělali radost. Teď odchází právě z pódia místo